Takže pokračujeme u další části našeho Minecraft videa ze stromu a už tady toto je přímo už 8. díl, 8. a asi myslím, že už poslední díl z tohohle stromu. Se to napiju. A ani ne poslední, protože ještě přemýšlel jsem teď, si říkám tak ještě před natáčením, jestli udělám to, že jsem večer ještě natáčel Minecraft, že jsme už dokončili celkový ten strom, ale až po natáčení 31. Souhlasíte, kdybyste s tím? Napište mi to do komentářů. Jestli ne, tak jako já bych se celé ještě rozhodl sám, ale to by jenom, já mám jenom takovou, jako kdyby plán, že bychom to takhle udělali. Ale neříkám, že by to bylo hned, jo, to ne. To ještě ne. To mám být jenom takový, jak by menší návrh. Tak. A teď už to jdeme dokončit teda. Jdeme dokončit ten stromeček. A teda jako takhle ze zhora. A pak už budeme ho dělat ze zdola. Jakože ne ještě kořeny přímo, ale ještě musím dokončit tomu kousek dole. A pak už se můžeme rovnou vrhnout na to, co potřebujeme. Že jako jsou kořeny a takové ty věci, prostě to jo. Ale ještě předtím, než to začneme dělat všechno, tak ještě musíme udělat tady toto, jo. OK. Takže doufám, že si už souhlasíte. Ne, tak nevadí. Jo, a už doufám, že jste si napsali, jestli už ty někdo to ví, tak můžete si to napsat. A počkejte, jo, chvilku ještě. Teď jsem to trochu no jo. OK, jsem zpátky lidi a jdeme to teda dokončit. Jdeme dokončit ten strom, teda ten stromek. Aby jsme už ho měli hotový krásně, že? Přímo. Tak. Doděláme ho teda a bude prča. Protože za chvíli tam bylo sluníčko pěkný rám. Bude ráno. A počkat. Teď takhle. Máme to pomaličku už. Lidi, už to bude konečně, jo. Ani nevíte, jak jsem se na to těšil, tyto videa. Přímo, že zase budu stavit ten náš stromek. Pomůžte si, že pokaždé, když já tady kolem to projdu a tady si řeknu, že to je ten strom, který jsem tady zastavil, když mi bylo 15. Já neříkám jako, že bych nebudu 16 nebo jo, takhle, ale jako, že si řeknu, tyhle před pár lety tento strom jsem stavil. A to jsem stavil ve 30. díle a teď mám 40. díl, ty bože. Jo, ale to je to je neuvěřitelné lidi. Jako my natačíme každý skoro den a pořád ty videjka baví, pořád si dáváte to vzhlednutí velké a mi to baví s váma. Protože vidím, že máte zájem o ty videa, že dnes, jako že by jsem s tím jako neudělal zbytečnosti. Když to nedělám jako zbytečně, já to dělám hlavně pro vás a to mi baví. Víte, co je můj dárek? Když někdo dá ten like nebo to zhlédnutí. To je pro mě největší dárek. Protože vidí, že někdo tam pořád to sleduje a pokaždé jako ho to baví. A mi to, jako víte co, když já mám čas, tak já si taky tomu sednu
a taky si pustím ty svoje videa. Protože říkám si, tehda jsem stavěl, nebo tehda jsem stavěl tu farmu, ty vole. Takže to jsou vzpomínky, to mě jako vzpomínat na to baví nejvíce. Ale mě baví vzpomínat na srandičky, které jsem už jako koho jsem vytrolil a takové věci. To mě taky baví vzpomínat takové věci, ale ještě není konec. Není ani konec pranku, je to začátek prankování a řeknu vám lidi, jestli někdo si myslel, že teď odejde bez pranku, omyl, vážení. Pranky prvé začínají chytat správnou zatáčku, ne správnou rychlost. Takhle. Protože já se chystám ještě silnější pranky než... Je, díky. Dostal jsem takového malého, nevím jak to je, asi Ježíšek nebo něco to je. Tak se tady slovám a mám další dobrodružství do baru. No. A prostě řeknu vám takhle lidi, mě baví, když vás baví ty videa. Protože říkám si ty vodle, pořád to lidi sledují a pořád si můžu vymyslet nové a nové videa. A denně sledujete moje videa, to je pro mě nejlepší dáreček. Já vidím vlastně, že někdo pořád ty videa sleduje. A jako nevadí mi, když jako je sleduje málo lidí. Jako, ale pořád vidím, že těch 6 lidí, jak dneska dokázali teda, tak byl luxus. To se mi strašně moc líbilo a za to vám chci poděkovat teda. Protože vy mi dokazujete tím, že vám na těch videích záleží. Mně záleží na tom, aby se ty videa nesekaly, což už zařizuje OBS, už si stahuji zase zpátky, odinstaloval jsem ho a instaluju znova. Mám všechno, ofotil jsem si to, aby jsem si zapamatoval, nebo vím jak to mám nastavené, takže jsem si to, mám tu na času ještě OBS, takže za to kouknu a dělám si to podle toho a prostě pak doufám, že už mi to zpátky pojede, protože jestli jo, tak máte přinést si další videa, protože by mi to bavilo sama natočit ty další videa a prostě všechno. Jako hlavně chceme natočit zase 30 minut nebo 40 nebo 50 minut jako ten Minecraft, jak někdy i hodinu budeme možná natáčet. A to jenom ukáže pořád časem, protože jenom vy zatím mi ukazujete to, že vám na těch videích záleží a že vás to baví. To je to, co já chci. Aby vy jste dali ty lajky a zlevníte velké. Takže pokud to budeme dávat dál, tak není problém natáčet dál, že? Pokud nám to bude padat, tak nevadí, řeknu si OK, změníme trošku téma, změníme kanál, změníme tamto a možná to ty lidi bude bavit víc. Jo, ale vemte si, asi vám to neřekl, možná bude druhá část vtipu, protože máme teď jednu rodinu a plánuju, že bychom udělali ještě takovou druhou rodinu, neboli ještě druhou sérii Minecraftu, že bychom je natočili od 1.00 až do 1.11.2 nebo jak tak do 12 a prostě dělali si všechno úplně od začátku jak vznikl Minecraft, že jsme si úplně zkusili všechno, že bychom se vrátili zpátky ke kořenům Minecraftu. To by mi bavilo, takže to si zkusím. To musím zařídit, plánuji natáčet Skyblock, natáčeli už ho všichni a budu asi ten poslední asi už jenom, který to nenatočil a prostě tak různě. A to ještě jsou další překvapení pro vás, to ještě ten kanál chystá. Neříkám, že by ten kanál nechystal, jo. Každý den tady něco se na mém kanále chystá. Ale máme hotovou korunu stromu, luxus, si to půjdeme dolů, koukneme na to z věže, počkejte, střelíme to tam. Jestli dostřelíme na zem, OK, počítá se to. Jo. Dobře. OK. A teď jenom ještě se vyšplá na věž a kouknu se na to. Pokud už to teď jde